největší přání je, aby lidé byli méně sobečtí a méně natvrdlí. Asi abych byla spokojená v životě s tím, co dělám a jaký je ze mě člověk. Abych vyprázdnila ten talíř s těma řízkama. Ne, tajemství. Ne, já se strašně snažím, to já fakt nemůžu. Já se stydím, ne. My dream to make Czech Republic people smile. Moje největší přání, aby lidi tancovali. Dneska aspoň. Jako. A jinak, abych byl v pohodě. No. Lidi, který mám ráda, byli zdraví a šťastní. No tak moje největší přání, neřekl bych životní, protože tím, že jsem ten film natáčel, tak vím, že se ty přání mění neustále, tak jako, ale teďka moje největší přání je co nejvíc diváků tady pro ten film. Já právě jako nevím, protože si myslím, že já žádný největší přání teď nepotřebuji. Já fakt nevím. Žít a nechat žít. Aby byla zdravá a aby byla zdravá celá moje rodina. Je to klišé, ale je to moje největší přání. Asi by bylo úterý. Mám volno. To největší jedno, no já mám takový dojem asi, aby lidi na sebe byli hodní. To je asi moje největší přání, zatím to tak u nás nevypadá. Tak moje největší přání je být vnitřně svobodným člověkem. A to si myslíte, že vám to řeknu?